Díváte se na hitparádu ESO a Michal Hrůza je vlastně tak trošku člověk se stejným příběhem, nebo podobným příběhem jako Katarina, protože Michal Hrůza byl ve velmi úspěšné skupině Reddy Kirken a pak se jejich cesty rozešly a Michal Hrůza začal hrát solově a Reddy Kirken si našel novýho zpěváka a hrajou repertoár kapely Reddy Kirken pod názvem Reddy Kirken. Katarina Knechtová se rozešla se skupinou PH, vydala se na solovou dráhu, vydává solovou desku, kterou vám ukážeme, a skupina PH si hledá novou zpěvačku a bude dál hrát písničky skupiny PH pod názvem skupina PH. No zřejmě, nevím. Zřejmě to tak, jako, ale... To je naozaj nevím. No, jako tušíš to, ne? Už je, asi jo. Říkali to chalani, ne? Že jako, že jo. No, tak ostávají vlastně jako PH, takže. Ostávají jako PH, takže asi budou hrát i vaše písničky, ne? Přece nebudou dělat všechno znova, ne? To je škoda. No. Takže bude někdo jiný zpívat za tebou a zpomal. Já naozaj nevím. Ale jako naozaj, ale typla by si, že asi jo, ne? Přece tak to asi ano, ne? A ty to budeš zpívat? Já budem zpívat svoje písně. A jenom svoje? Ano, svoje. A to je hrozná škoda, ale pozor, já jsem byl na opravdu, to si ještě promysl. Já vím, že ty to nemáš ráda, tu písničku zpomal, že si před 2 lety dokonce řekla, že... Zložila já. No, tak to se musíš zpívat, ne? No, tak půjdem. Tak to jako tvoje písnička, že to je v pohodě. Jasné. Já jsem jako myslel, že to úplně odstřihneš a cokoliv prostě lidi zná jako PH, že už nebude vůbec. Mm-hmm. Ty to říkáš, jako kdyby to jako bylo takové... Já autorský moje písně byly. Takže autorské písně všechny. Mm-hmm. A za tě Bohu je taky tvoje. Ano. No tak to je v pořádku. Vlastně jde o tyhle dvě jenom. Tak já to spokojenej. A jdeme dál, jdeme dál.